Tak já vás zase zdravím v Edenu na oficiálním tréninku před zápasem. Teďka jsem byl na tiskovce. Bylo to úplně příjemný, ale teď si to jdeme zpříjemnit na trénink. Tak ukaž nám to, Edene. Jo, vypadá to, že přípravy v plném proudu. No, už to tu valí. Už jenom lidi. 22 hráčů a nějaký góly.